A k tématu teď podrobněji s vojenským a bezpečnostním analytikem Lukášem Wisingrem. Přeji vám dobrý den. Dobrý den. Jediný, kdo může v tuto chvíli poslat modré přilby, je Rada bezpečnosti, to řekla ministryně obrany Černochová. Situaci ale komplikuje to, že Rusko má v radě právo veta. Za jakých podmínek by bylo možné najít nějaké řešení, které ale bude v rámci mezinárodního práva? Tohle je nesmírně složitá otázka. Umím si představit scénář, že třeba až se tam ten konflikt dospěje k nějakému příměří, což si myslím, že bude už v relativně krátké době, možná během týdne nebo dvou, tak potom by součástí nějakého příměří o mírové dohody mohlo být i vyslání modrých přileb, které by oddělily ty znepřátelené strany, tedy ruskou a ukrajinskou, podobně jako se to stalo třeba během konfliktu v bývalé Jugoslávii. V takovém případě, pokud by to bylo součástí té mírové dohody, se kterou by Rusko souhlasilo, pak by Rusko něco takového pochopitelně podpořilo i v Radě bezpečnosti OSR. To ale zatím ještě na stole není. Co se týče toho scénáře nějakých mírových sil pod vlajkou NATO, pak by to samozřejmě se dalo čistě teoreticky udělat na základě toho, že Ukrajina by tyhle síly pozvala a samozřejmě podle mezinárodního práva platí, že suverénní země může na svoje území pozvat koho chce. Ovšem pochopitelně pak by výrazně vzrostlo riziko, že by se tyhle jednotky NATO dostaly do bojového kontaktu s ruskými jednotkami, což by prakticky mohlo znamenat až válku s Ruskem, což nepochybně tady nikdo nechce. Takže je otázka, jakým způsobem by se tohle mělo vyřešit a jaký mandát by ty jednotky vlastně měly, k čemu přesně by tam byly a tak dále. Prostě jak řekla paní ministryně, musíme si počkat na nějaký konkrétní návrh, který tedy Polsko předloží a o kterém potom bude možné jednat. Zatím máme teda jenom v podstatě takové krátké vyjádření ze strany Polska a nevíme přesně, co by to mělo zahrnovat. Mm-hmm. Jak říkáte, musíme si počkat na více podrobností. Mírové mise ale mohou použít zbraně jen v případě, že se sami brání napadení. Může jejich nasazení znamenat naopak uklidnění situace, záruku neútočení v místech, kde se budou pohybovat? Jak víme, v minulosti z právě těch konfliktů bývalé Jugoslávie zárukou to rozhodně není. Konec konců ten případ třeba Srebrenice nebo případ Sarajeva, kde se prostě bojovalo dál, přestože tam ty jednotky byly, jednotky pod vlajkou OSN, tak prostě varuje, že tohle rozhodně není samospasitelné. Objevil se třeba i v minulosti, vlastně ještě předtím, než tahle válka začala, se objevil nápad, že by ty jednotky neposlalo NATO, ale nějaká země, ke které má Rusko i Ukrajina nějakou důvěru. V tomhle smyslu se nabízela Čína, která se zřejmě hodně snaží zprostředkovat nějaké mírové řešení. Další alternativou by mohlo být Turecko, které je sice tedy členem NATO, ale má dobré vztahy jak s Ruskem, tak s Ukrajinou. Těch scénářů je celá řada. Každopádně si myslím, že pokud by to mělo být něco, co bude mít opravdu nějakou reálnou šanci na úspěch a současně to nepovede k nějakému riziku války s Ruskem, tak to chtě nechtě bude muset být prostě něco, s čím budou ti Rusové souhlasit. Či to je vlastně to, co jsem říkal na začátku, něco, co by bylo součástí nějakého příměří nebo mírové smlouvy mezi Ruskem a Ukrajinou. Já vám velmi děkuji, že jste některé ty scénáře nastínil. Ve vysílání s námi byl bezpečnostní analytik Lukáš Wisinger. Přeji vám hezký den. Naschledanou.